postihovat tu kulturu Amerikou. Tak jo, až to bude nějaký stát, to bych hlásil přivítat. Můžeme o další práci na Univerzitě Hradec Králové. Další přednášku Google Developer Loopy. My jste to kvůli nám, jste to předsedovali kvůli Mirkovi, takže my už jsme tady měli, před letem jsme tady měli nějaký úvod v rámci Node.js, který předtím tady Borek. A Mirek by měl se nějakým způsobem pokračovat v rámci toho, jak debugovat, jak použít Node.js. Tak já doufám, že si to všichni užijete. Takže dneska bych vám chtěl říct něco o tom, jak používat Chrome Developer Tools, to je takový nastavený debugger pro hlížečí Google Chrome. Pak bych vám taky ukázal, jak používá Node Inspector, což je debugger pro Node.js aplikace, který používá právě Developer Tools. A hlavně bych vám chtěl ukázat, jak všechno funguje uvnitř, jak je to naimplementováno a jak to můžete případně rozšířit vy sami, pokud byste chtěli přispět a open source. A budu toho sedět, protože mám to profikovaný živými ukázkami. Něco málo o mě, programování mě baví už od dětských let. A vystřídal jsem za to dobu různé jazyky od Pascalu přes Tejčko, C-Sharp až teď po JavaScript a momentálně pracuji pro kalifornskou firmu Strongloop, která se snaží udělat Node.js tu nejlepší platformu pro vývojáře a taky vyvíjíme Mobile Backend as a Service, což je nějaký produkt, který vám umožní rychle postavit vaši mobilní aplikaci. Tolik krátký úvod. Takže, začneme Node Inspectorem. Kdo z vás používá někdy Node Inspector? Ani ty networku? Ani my. Kdo z vás někdy používal Node.js? Kdo ví, jak funguje NPM? Pár lidí se rádi, to je dobře. My začneme tím, že nainstalujeme NPM install Node Inspector. Je to čitelný? Já to teď nepustím, protože nemám připojení sítí, ale tohle mi nainstalujete na Node Inspector a nainstalujete globálně. To znamená, že pak mám k tomu vstup přímo z příkazové řádky. Když se to použili bez toho překlínače minus G, tak vám to nainstaluje jenom do toho lokálního projektu. Tak ten Node Inspector můžu spustit. Ten Node Inspector běží jako samostatný proces na pozadí, poslouchá na příchody spojení a pak dělá ty zajímavé věci. Kdybych vám ukázal, jak to funguje, tak jsem si připravil právě pár demo aplikací. Tak, je tady nějaká aplikace a ona potřebuje Mongo. Takhle. Musíme to znovu. Výborně. Je to takový malý rádový blok, neúplný. To si taky zkusíme switchit. No, uvidíme, jak to bude fungovat. A na tom blogu máme nějaké komentáře, nějaké příspěvky a spíš vám o tom pak ukážu, jak se tam dá debugovat. Když jedním prostě tady bude o příspěvek, ukážu vám tady všechny ty věci, které jsem vám chtěl ukázat, jsou nastavené. Takže já to asi zrestartuji. Děláme revert. Zkusíme to znovu. Tak, když si tuhle aplikaci nějakým způsobem debugovat, tak potřebuji zapnout debugovací mod Node.js. Standardně Node běží bez debugu, to byste očekávali. Je několik způsobů, jak si ten debugovací mod zapnout. Jeden z nich je tím, že přidáte na příkladovou řádku parametr --debug. Druhá možnost je, přidáte --debug --brk. A ten rozdíl je v tom, že brk zastaví vykonávání vašeho programu hned na první řádku. Takže si můžete nastavit breakpointy do kódu, který se vykonává hned po spuštění. To je důležité například, pokud debugujete event testy, které typicky za 200 milisekund doběhly, takže než vy si spustíte debugera a připojíte se k tomu procesu, tak už je povšem a není co debugovat. A pak třetí způsob, jak pustit debugger, je tím, že je tak, že necháte ten proces běžet a pošlete mu signál SIG user 1. A on se pak přepne toho debugovacího módu. No to je fakt. Tak pojďme znovu. Můžu mít nějaký dotaz? Určitě. Co kdybych měl ten Node Inspector nainstalovaný,
tím, no, tak co udělá ten přepínač debug v takovém případě? To samý. Protože ten přepínač debug udělá jenom to, že ten, ta vaše node aplikace začne poslouchat na portu 5858 a bude čekat, až se tam připojí nějaký debugger. Ten debugger to může být node inspector, to může být nějaký jiný grafický debugger, může to být takový ten jako command lineový debugger, který je ve stavění nodu, cokoliv. Cokoliv jsou mi V8 debugger protokol, ten pak změním později. Takže pustíme tu aplikaci znovu. A tady si žijete toho řádku debugger listening on port 5858. Zatím se nic neděje, aplikace běží jako obvykle. A já si tady otevřu ten node inspector. To tady to pěkné URL. A tady jsou důležité dvě věci. Ten první port 808, to je to, kde běží node inspector. A on naserviruje nějaký frontend, ve kterého se dá debugovat. A to druhé číslo 5858 je port, na kterém poslouchá vaše aplikace. Vy můžete mít několik aplikací, které debugujete pomocí toho samého node inspectoru, jenom tím, že tady změníte číslo portu. Tak, to všechno zkusím nějak pozavírat. Takže teď ta aplikace běží v debugru, můžu se tady podívat, jak je tam máme všechny soubory, vidíte, že tady je spousta node modulů. Ta aplikace používá Express, Mongoose pro spojení databáze. V databázi Express je webový framework, máme tady nějaké routy, no, to je vlastně způsob, jakým se obsluhují požadavky v Expressu a můžeme to debugovat. A pojďme se třeba podívat, co se stane, když pošleme komentář. Tak podíváme komentář. Všimněte si toho kolečka, to znamená, že ten prohlížeč čeká na odpověď ze serveru, která nepřichází, protože stojíme na breakpointu. A teď tady můžeme dělat různé zajímavé věci. Můžeme zkoumat proměnné. Takové, jsou to všechno věci, které byste očekávali od debugu, takže můžete se podívat, jaké máme proměnné, jaká je hodnota, tak to tady různě rozbalovat. Můžete zkoumat kompletně celý zásobník, jak jsou volány vaše funkce. Můžete taky měnit hodnoty, takže přeskočím kousek dál, takže můžeme se podívat do komentáře a můžeme tady říct, že ten strong loop, ale Google a on to pak. Bude běžet dál. Na stránce se vám zobrazí čistě pod Google. A teď si řekneme, že bychom chtěli tuhle aplikaci trošku upravit a chtěli bychom tam přidat IP adresu toho, kdo nám tam ten příspěvek poslal. Pojďme na to. To mám tady předpřipravený, takže... A to jsem zabil nesprávný program. A mám vždycky takovou dilemu, jestli vám ty dvě okna nechat maximalizované a pak trošku se ztrácí kontakt, když mezi tím přepínám, anebo jestli to nechat vedle sebe a pak asi to nemálo vidět. Tak, každopádně, tady máme tu routu postcomment, odkomentuje author IP, už jsem vám připravený, kde si vytáhnu z toho požadavku, z socketu adresu klienta, kde to bude localhost. Pak máme tady use, kde se nám zobrazuje hlavní stránka, kterou jsme tam viděli. Tady přidáme IP adresu. A pustíme to. Pustíme to znovu, pošleme nějaký druhý příspěvek. Budeme čekat, že se tam objeví localhost. A on se tam neobjevil, ale je tam undefined. Tuší někdo proč? Máme to váček, pojďme se podívat, co se děje, co se tam děje. Tak musím se označit stránku, aby se to připojilo k tomu restartovanému procesu. Všimněte si, že to zapamatoval breakpointy, které jsem tam nastavil. Počneme další příspěvek. Napíš komentář. Když se budeme dívat, co se tam děje. Další tvořná věc je watch expression, kde si můžete přidat výraz, který chcete sledovat. Takže tady je comment. Dívejte, tam je ta IP adresa, tam je. Mám tam. Tam dostala. A teď, když dáme blok update, to je ten, to, co to aktualizuje, to funguje pořád, takže tak znovu. Takže třetí, abychom si ukázali, kde se to děje, ta změna. Jdeme tady. Teď můžeme krokovat dovnitř, tady je step into, 11. Tento ten komentář už je tak trochu k ničemu, ale můžeme se podívat do. A tady dostala šikovná věc, že vám to doplňuje všechny properties, které z těch objektů. Tak máte, takže nemůžete si pamatovat přesně názvy a vypisovat to tam. Komentáře. A to je všechno.
tady vidíme, že vkládáme autora, autor IP a body. Teď se pojďme podívat na ten kód, kterým to prochází. Je tady nějaká práce s parametry, pak se tady vytvoří nějaká query na zaktualizování dokumentu. A pak se volá update, a to je ta funkce, která dělá teda to uvolí do databáze. Opět je tady nějaká magie, teď pozor. Catdoc nějakým způsobem jste převedla ten dokument z jednoho formátu do druhého a u toho se ztratila ta IP adresa. Teď vím, čím to je, protože aplikace používá Mongoose a ten Mongoose i přesto, že komunikuje s NoSQL databází MongoDB, která nevyžaduje žádnou schému, tak ten Mongoose vám to přidává validaci, aby se vám nestala takováhle chyba, že tam pošlete špatné data. No, na to je správný příklad, ale každopádně vám validuje ty data a to, co tam nepatří, tak to zahodí. Aby vám útočník nemohl postrčit něco, co tam nechcete mít. Takže finta je v tom, že se podíváme na definici našich modelů. Tady máme blok a tady je schéma komentáře, kde potřebujeme ještě přidat autorizy. Teď když aplikaci restartujeme, tak to bude fungovat správně. Aha. Aby tady mohli tady správná IP adresa. Takže to bylo tohle. Musím se dívat, co se nám to ještě ukázat. Jasně. A to je šikovná věc, když máte... Ještě pustíme. Máte si aplikace víc souborů, tak se v nich dost špatně hledá. Je tady sice someček, na kterém najdete všechny soubory, které ty aplikace máte, dokonce i ty, které tam ještě nemáte na čtení. Šikovnější je ale pak vyhledávat podle názvu, takže Command O, nebo na Windowsech a Linuxech Control plus O, vám otevře okno, kde můžete vyhledávat podle jména, funguje to i když tam hledáte cestu, takže třeba House Index, mi najde soubor s indexem. Pak další super šikovná věc je, když tomu přidáte shift, tak můžete vyhledávat podle názvu metod. Když máte další soubory, tak se to občas dělá skriptu povede, tak můžete se v nich rychle orientovat, takhle přeznávíme to. Důležité je pak, aby ty metody byly pojmenované. Okay. To tohle. Jo. Okay. No a teď, jak jsme si ukázali tu práci, takový ten workflow, když něco změní, tak si to změním strojáci, pak restartuji aplikaci, pak si pustím debugger a pak řeším, hledám, co tam je špatně. Tak existuje i lepší způsob, jak to dělat, který jsem ukázal teď. Řekněme, že chceme změnit formát toho uživatelského maila. Přidáme tam zavináč, aby to vypadalo, že to jako Twitter a prostě jsme cool. Tak pojďme to zkusit dělat. A na to existuje super věc, právě jinak to možnou ty developer tools, taky non-inspector, která se jmenuje Live Edit Code, takže my tady můžeme normálně naživo editovat kód. Když pak dáme save, se to uloží do toho našeho běžícího procesu, aby už to ten kód změnil. Když to teď pustíme dál, tak já to doma ukážu, tak se už tady použije ten nový kód, už tady je zavináč a ten kód takhle tady už tady můžete si dál takhle dál pracovat. Pod inspektor vám vypíše warning, který říká to, že se vaše změny neuložily na disk. Je trošku takové bezpečnostné opatření, abyste nemohli jedno přes debugger přepisovat soubory na disku. A každopádně, pokud tímhle způsobem pracujete na lokále, tak se dá zapnout v konfiguraci přepínač, který vám to bude ukládat na disk. Takže tím pádem pak nemusíte vůbec používat vaše editor, můžete většinu těch změn na práce udělat přímo v debugru. Už tady to, co koukáme, to jsou jako Chrome DevTools, nebo to je nějaký HTML naservírovaný z té URL, co je nahoře? Tohle je Snapshot Developer Tools frontendu, který se serviruje z toho URL, které tam vidíš. Tohle to vypadá jako Chrome DevTools? No tohle vypadá úplně přesně jako Chrome DevTools. Když se podíváš, když si otevřu Chrome DevTools, tak to vypadá stejně jak na to, protože ten stůl se...
Takže doopravdy je to to samé. Rozumím v tom, že já tady schovávám, nebo inspektor tady schovávám ty záložky, které nejsou naimplementovány, nebo se nehodí zrovna pro debugování, že vlastně to, třeba elementy jsou v Node trošku ničem. Ale zdroje a konzole tady je to samé. A pak ukážu, můžete debugovat developer tools pomocí developer tools. Trošku podle filmu. A jak se mi developer tools jsou tam samý nějaký JavaScript, tak to můžete ukázat. Ukážu druhý části, dojde na to. Jo. No a teď ještě jsem chtěl ukázat posledních pár věcí, než se pustíme dál. Ten zmiňovaný debug break. A v našem projektu do testovacího bloku máme testy. Můžeme spustit NPM test a to spustit na pozadí mocku, vidíme, že všechny testy procházejí. A kdybychom chtěli ty testy debugovat, tak se staršími verzemi Node Inspectoru anebo i toho ve starého Node Inspectoru to bylo docela problém. Právě kvůli tomu, že byste pustili a kvůli něčemu jiném prokovat, tomu, že vy když nastavíte ty testy na prvním řádku vašeho programu, tak ten váš program, který se pouští, je mocka. To nejsou ty unit testy. Takže vy jste na prvním řádku, chtěli byste nastavit breakpoint ve vašem unit testu. Ale ten unit test ještě není načtený, protože mocha udělá dvě věci. Načte všechny vaše zdrojáky a pak je všechny pustí. Ale na tom prvním řádku, kdy začíná dělat všechny ty requirement volání, ještě nemáte žádné unit testy načtené. Takže bylo těžké nastavovat breakpointy v těch testech, abyste to vůbec mohli debugovat. A když to právě jde, takže si ukážeme, jak na to. Než taková malá komplikace, abychom mohli pustit tu mocku debugovacímu režimu. A to děláme na potřebujete kusit program potržítko mocha. Protože mocha to je takový wrapper, který spustí nový proces, to nám pustí potržítko mocha a až ten pustí pouští nové testy. Takže pokud byste debugovali přímo ten proces mocha, tak vám ty breakpointy opět nebudou fungovat. Je jenom pláška, že to by to mělo fungovat. Tak testy neprošli, nebudete zkoumat proč. A tu přichází čas na debug BRK. Tady nám ten proces zastaví na prvním řádku. Když si tady znovu načteme Node Inspector, tak uvidíme, že ty soubory padají stejně. Tohle je součást toho triku. Tady vám pro představu vidíte tady všechny ty bar, které se začínají načítat všechny ty moduly, ten soubor podtržit komoka, tady někde níž se pak dělou ty důležité věci. A teď, jak to Node Inspector dělá, jak on uhodne, které ty vaše testy vlastně budete chtít debugovat, aby si tam mohli nastavit breakpointy. Používá se takovou heuristiku, jednak se podívá, jakou aplikaci jste spustili a pak načte všechny soubory z toho adresáře, kde je vaše aplikace. Pak se podívá, z kterého adresáře jste to pustili, kde vlastně běží ten váš proces. A pak se podívá a pak se pokusí zase načít všechny soubory, které jsou v tom adresáři. Takže protože my jsme to spustili tady v tom adresáři sample block, to je tady vlastně ten current working directory, tak on načte všechny soubory, které tam najde a jeden z nich je i náš testovací soubor. A díky tomu já teď můžu nastavovat breakpointy i v souboru, který kde mám ty unit testy, které ještě nebyl načtený. Má to dvě části. Jedna část je to, že tohle podporuje vůbec developer tools. A druhá část je to, že ten Node Inspector umí do těch developer tools nasypat i soubory, které ještě nejsou načtené. A teď můžu teda nastavit breakpoint třeba tady. Tohle se děje v okamžiku, kdy se načte ten soubor, nebo to můžu dát třeba sem a to se děje v okamžiku, kdy ten test už běží. Když jsem si nastavil všechny breakpointy, tak dám jenom continue. On chvilku trvá, než se to připojí databáze a tak dále. A teď už jsem na tom prvním řádku a tady už pak můžu dělat cokoliv. Můžu to měnit volným způsobem krokovat. A když máte continue, tak se ocitnu v testu. Tady zase můžu jít po těch jednotlivých krocích a podívat se, co se tam děje. A zjistit, proč ten test třeba nefunguje. Takže to je debug break. A teď už vidíte, testy doběhly. Debugger se odpojil, protože už tam není žádný proces, který už je dobrovat. Používá někdo z vás CoffeeScript, nebo LiveScript, nebo TypeScript. A jedna z feature, která byla přidána relativně nedávno, proto nebo hold zpátky, byly source mapy. A ta potíž s tím, když vidíte v jiném jazyku než JavaScript, je ta, že vy máte hezký zdroj, jak pěkně okomentovaný, tak jako znáte, pak to proženete transpilátorem, vznikne z toho zminifikovaných 10 kg super hustého JavaScriptu a když pak chcete debugovat, tak to všechno na jednom řádku, tak se to dělá poměrně blbě. A ty source mapy je takový nástroj, který vám to umožní dělat lépe. A
soft mapa definuje vlastně nějaké mapování mezi tím hnusným JavaScriptem, který běží v prohlížeči a tím krásným zdrojovým souborem v TypeScriptu nebo v CoffeeScriptu, který jste původně napsali. A na Node Inspector to podporuje taky, takže to je out of the box, což teda dokázal, jak to funguje. Mám tady připravenou jednoduchý HTTP server napsaný v CoffeeScriptu. Ti z vás, co znají Node.js, tak vám to přijde povědomí. Vytvoří se tady server, který má, má nějaký handler, dostane jako parametr request response, něco udělá a pošle na zpátek odpověď. Aby to bylo trošku zajímavější, tak máme tady ještě modul, který má jenom funkci hello, která vrátí kousek textu. Abychom tohle mohli zkusit pod Node.js, tak potřebujeme to zkompilovat. Minus C je kompilátor, důležité je přidat překlínač minus M, který řekne CoffeeScript, aby vygeneroval srovnatý. Pak kompilujeme všechno coffee, všechno tečka coffee. Mám vytvořit ty JavaScriptové soubory a tečka map soubory. Pak už se můžeme pustit do práce, takže no, debug a toto. Debug je poslouchá, aplikace nám běží a portu 3000, vrací to právě ten kus textu, který bychom očekávali. Si znovu načteme Node Inspector, tady uvidíme trošku jiný obrázek, vyhodnávám ty okna. A vidíte tady, kromě toho menu, toho transfilovaného výsledku, application.js, vidíte právě, že tam jsou nějaké skriptové trojáky a ty s tím můžete pracovat úplně stejně, jako kdybyste debugovali JavaScript. Dajte na ten breakpointy, když se na tom breakpointu aplikace zastaví, tak můžete zkoumat proměnné přesně v tom vašem CoffeeScriptu nebo TypeScriptu. Zarada. Tak tady to podržení kurzoru nefunguje, ale každopádně tady to aspoň vidíte scope variables, tak tady vidíte ten request a všechny a properties a věřím tomu, že by mělo fungovat i tady watch. Jo. Tady tohle funguje. Když pak děláte kroky, co se ani může stát, to tady bylo vidět, já to zkusím ukázat znovu. Druhá věc, můžete restartovat celou funkci. Když teď dáte step over, tak on to zůstane stát na stejném řádku, musíte udělat step over dvakrát. A ta finta je v tom, že CoffeeScript, když vám vygeneruje z tohohle JavaScript, já to rovna ukážu, tak on vygeneruje z jednoho CoffeeScriptového řádku víc JavaScriptových řádků. Takže ten začátek jsou dva řádky, protože se deklaruje proměnné, až ve druhém je volání toho, pardon, se deklaruje proměnná data a až ve druhém voláme console.log. A ty developer tools nejsou až tak chytrý, aby vyhodnotit, že tyhle dva JavaScriptové řádky jsou vlastně jenom jeden CoffeeScriptový řádek. Takže on ten debugger pořád chodí po tom JavaScriptu, takže pořád neříkujeme tenhle řádek, pak tenhle. Jenom ty developer tools vám to chytře schovají a ukážou vám, že jste na tom samém CoffeeScriptové řádku dvakrát a pak jdete dále. Tak já to si dám pozor, nebýt překvapen. A ještě jsem chtěl ukázat jednu věc, a to je ten přepínač debug break. On funguje trošku jinak, když máme ty source mapy, nebo ty transpilované zdrojáky. A problém je v tom, že stojíme na první řádku, problém je v tom, že tak, jak fungují ty developer tools, tak oni dostanou informaci o source mapě až v okamžiku, když se ten JavaScriptový soubor načte do toho běhového prostředí. Takže v tomhle našem příkladu, jsme na prvním řádku naší aplikace, ještě jsme si nenačetli ten modul mod, a proto tady ani nevidíme ten mod.coffee. Bohužel to taky znamená, že nemůžeme nastavovat breakpointy přímo v tom CoffeeScriptovém souboru. Co ale lze, je nastavit breakpoint v JavaScriptu, vidíte, že on se tady ještě pořád si ho pamatuje. A když pak tu aplikaci pustíte dál, tak ten breakpoint se vám automaticky, on se vám přenese do toho CoffeeScriptu, ale není tam vidět, aby to bylo vůbec ještě zajímavější. Takže když pak se ten breakpoint, když se na něj ta aplikace zastaví, tak se vám už zobrazí, nebo nastaví se vám v tom uživatelském rozhraní přímo v tom CoffeeScriptovém souboru. Takže pak už dál můžete pokračovat debugováním vašeho CoffeeScriptu. Jediné, co musíte jednou vyřešit, je najít v tom transpilovaném JavaScriptu ten řádek, kde se teda breakpoint pak dál přesně pracuje jako obvykle. Máte k tomu nějaké další dotazy?
to bych říkal teďka naposled, to je nějaký principiální omezení, nebo třeba časem ten tool by mohl zkoumat třeba celý ten adresář a to teďka kopii tam rovnou nabídnout, i když to ještě není načtej, aby jsi tam dával ty kopii. Šlo by to. Tam jde o to, že ten frontend v podstatě dostává informace o souborech dvěma způsoby. Ten první je na začátku, když se tam vylistuje všechno, ale tam nejde přidat informaci o source mapě. A ten druhý způsob je tehdy, když se ten script načte do toho runtimeu a tehdy se zpracuje informace o source mapě. Pokud by to změnili, pokud by ten frontend uměl už v tom prvním kroku si přečíst source mapy, tak by to šlo udělat pak i do Node Inspectoru. Takže udělat to lze, ale zatím to tam není. Proč bych vlastně měl používat Node Inspector oproti nějakému lidé? Co je hlavní výhoda toho? No. Dlouhodobě asi ta výhoda nebude až tak, tak velký, to ID bude u něj všechno. Ale tak, jak se věci mají teď, tak ten debugger třeba WebStormu, tam je kolik, půl roku možná, a hodně věcí ještě pořád neumí. Třeba teď velice nedávno, co jsem řešil, měl jsem projekt, kdy měl, já nevím, třeba 50 nebo 100 unit testů a potřeboval jsem debugovat jenom jeden z nich a WebStorm neumí pustit jenom jeden test. Přestože má integraci s mockup runnerem, tak neumí pustit jenom to vybraní, takže bylo pro mě jednodušší si to pustit z command line a otevřít do inspektoru. A mám pocit, že tam ještě je několik takových drobností, které prostě ten WebStorm neumí, ale inspektor to má. To je tohle. Druhý důvod může být ten, že jsou lidi, kteří mají radši Sublime nebo některý jiný z takových těch lehkých editorů nepoužívají ID a v tom případě ten Node Inspector je lepší. A pak co ještě výhoda, pokud byste někdy, nejdeš bože, chtěli debugovat na produkci, tak ten Node Inspector se tam může připojit taky. A to možná vám odlu, jo? Takže se připojí na remotní server. Tak, jo. Tak. On to teda umí i WebStorm prý, ale tam je to trošku složitější. Máme jako fixu. A pak funguje u toho načítání souborů. Nevadí, tak to vysvětlím. Prostě to je naskočit. Pointa je v tom, že... A to ukážu pak, jak to funguje uvnitř, to já jsem nevěděl, to tomu dostaneme velice rychle. Nějaký další dotaz? Kdyby to pak nevysvětlil, tak se připomnu, prosím. Okay. Dobrá, to byl Node Inspector. Chrome Developer Tools. Krátká ukázka, on to vypadá hrozně podobně. To všechno pozavírám. Jednoduché demíčko, máme tady nějakou tutorial stránku. A tak to jsem udělal chybu. Já jsem to měl většinou načtený, nakešovaný. A zapomněl jsem, že to používat jQuery. Nevadí. Jak jsem ukazoval, ty Chrome developer tools vypadají. Ten je stejně jako Node Inspector, akorát to má víc záložek navíc. Co všechno se tam dá dělat? Můžete zkoumat elementy po vaší HTML stránce. A HTML stránce dá se to živě editovat, takže třeba tady lze přidat. Nyní text. A tady se pak dají zkoumat taky CSS styly. Vidíte tady, třeba jakým způsobem se ty styly přepisují. Takže tady ten UL má nějaký styl od předka, že se tam zobrazí, nebo spíš že se mají zobrazit na výsky na začátku každé položky, ale pak je to tady přepsaný v mém index.html souboru pomocí pravidla pro křížek log, který říká, že ten start to nebude žádný. A opět to tady lze editovat inline, takže tady přidávat další styly. Třeba... Asi není tak starý. To je sedmý úplně moje silná stránka. Takže ty takové věci se to dají tady dělat. A pak tady je taky zajímavý bounding box, pokud někdy zkoumáte, proč vám to nesedí o 3 pixely, tak tady můžete zjistit, jaké jsou přesné rozměry, jaký je padding margin, tak to všechno se postrná dokupy. A další záložkou je, tu nepoužívám, to vám neřeknu. A pak je zajímavá síť, kde vidíte všechny síťové spojení, které ta vaše stránka navazuje. Teď tady index, pak se snažíme stáhnout jQuery min, aby tady byl JS. Ten jQuery min nedopadá. Tam jsem vám chtěl právě ukázat taky ty source mapy, protože tyhle, ten content delivery network poskytovaný přes Google Apps.com, tak má ve všech těch minifikovaných souborech odkaz na source mapu.
tak když to pak tady rozvalíte ve zdrojácích, tak uvidíte, že tam máte jednak unifikované soubory, jednak ten plný pěkný okomentovaný zdroják jQuery a se v tom hezky debugovat. Když jste někdy debugovali nebo aplikaci, která používá jQuery unifikované a nebo jste z roadmapu, tak si vidíte, že to dělám dobře, protože je to vysloveně 60-kilový zdroják na jednom řádku nebo na dvou a s těma roadmapama to jde hezky. Tady ty zdrojáky, to je zdrojáky JavaScriptu, to je to samé, co jste viděli v Mod Inspektoru, timeline. Na timeline vám zobrazuje jednotlivé události, jak se dějou na stránce. Tady se pak musí toho asi zkoumat, jak dlouho vám trvá třeba překreslení stránky, když máte nějaké scrollování nebo složitější manipulace s domem. Profiling vám umožní dělat profilování javascriptového kódu jednak z pohledu toho, kolik to žere procesorového času, takže můžete pomocí toho najít nějaké pomalé místa do našem javascriptu. Taky vám to umožňuje dělat snapshoty vaší paměti a když uděláte několik snapshotů po sobě, tak vám to umí udělat rozdíl. A tím se zase dobře hledají memorelíky, protože JavaScriptu je poměrně jednoduché zapomenout, kde navázat něco na doma, pak stavíte memorelík a tohle nástroj vám umožní je najít. Protože vždycky před každým snapshotem se udělá kompletní garbage collection, znamená, že všechno, co není od nikud odkazováno, se zahodí a zůstanou na věci, které tam dopravy jsou odkazovány. A když tohle uděláte pětka po sobě a vidíte, že to množství objektů narůstá, tak asi tam máte někde právě ten memory leak a tohle vám pomůže dohledat ten memory leak. Audity jsem určitě nepoužíval, to vám neřeknu, a konzole. Konzole jsem neukázal. Konzole je zajímavá věc, tam můžete interaktivně vykonávat libovolný script. Kdyby měl jQuery, tak... Ale to zkusíme. Dáme. Tak to našel tady ten hello world. A teď bychom dali třeba a pak můžete tady zkoumat, co vám to vlastně vrátilo za objekt. A třeba dopíme, tak taky dobré, dobrý příklad. Zkoumat, co vám to vždy vlastně ty části. Tak on to je chytrá. Kdybyste chtěli vědět víc o těch developer tools, tak právě v sobotu na DevFestu byla přednáška Drobina Pokorného. Mělo být k dispozici video poměrně brzo. Takže spíš se podívejte pak na to video. Takže to, o čem bych chtěl dneska mluvit, je jak to vypadá uvnitř. To možná už pak tvoji otázku dáme. Jak to vypadá teda uvnitř? Uvnitř máme vlastně dvě stránky. Jedna z dvě HTML stránky. Ta první to je to, co vlastně debugujeme, to, co se snažíme ladit. A ta druhá stránka to je speciální frame, který nám tam Chrome zobrazí a ve kterém běží druhá HTML stránka a to jsou ty developer tools. Takže ty developer tools to je jeden HTML soubor, který nainkluduje všechny JavaScripty a CSS, a pak je tam spousta JavaScriptových souborů, které renderují to GUIčko. A aby ty JavaScriptové soubory mohly nějakým způsobem modifikovat tu stránku, kterou debugujete, tak jsou připojeny přes WebSocket do toho prohlížeče. Takže nejenom, že máme další HTML stránku v tom prohlížeči, ale ještě každý krok prohlížeč funguje jako WebSocketí server, kterým se dá připojit zvenku. A můžete pak pomocí toho debugovat. Jedno z dalších využití tohohle je debugování stránek, který běží na vašem Androidním Chromu, takže mělo by být možné se z vašeho desktopu připojit na váš telefon a podívat se, jak ta stránka vypadá v tom vašem telefonu, jak, co se tam vlastně děje třeba v tom JavaScriptu. A uvnitř toho browseru pak je několik částí, co můžu vám ukázat. Na první část je Blink nebo WebKit. Kdo z vás slyšel o Blinku? A WebKitu? Je ten fork. Přesně tak. No to je ty tričko. WebKit byl vlastně open source, verze webového prohlížeče. Vzniklo to nejdřív v projektu KDE, pak se toho chytil Apple, udělal z toho Safari a posunul ten projekt. Pak se toho chytil i Google a jednu dobu spolupracovali, vyvíjeli to společně. Ale v dubnu letošního roku se Google rozhodl, že už to nebaví. Oni taky jsou s Apple trošku konkurence, tak by asi chtěla podporovat. A rozhodli se, že udělají fork a přestanou prostě podporovat ty věci, které tam měl Apple a udělají si svoji vlastní verzi optimalizovanou pro Google Chrome. Jeden z těch důvodů nebo z těch problémů, který se tam řešil hodně často, je ten, že ten Blink to je vlastně to renderovací jádro, řeší to všechno kolem domů, sítěným spojením a tak dále. Ale JavaScript. JavaScript běží ve V8. V8 je JavaScriptová virtuální mašina, která umí JavaScript vykonávat. A ta V8 je používána Google.
Ale Apple má svůj vlastní runtime engine, takže ten WebKit musel na všech místech počítat s tím, že to, ten JavaScript bude buďto běžet ve VSluce, anebo v tom produktu od Apple, a bylo s tím dost práce. Takže se rozhodli, že to zaříznou, budou dělat jenom Blink, který podporuje jenom VSmičku a celý to zjednoduší. Alespoň tak to tvrdí. To dopadne, uvidíme. A mezi tím už používá Blinky Opera. Takže jestli má někdo zase používá Operu, tak poslední verze, tak 4-5 měsíců zpátky už používají uvnitř Blink. Tak už lepšímu nebo horšímu. Tak. A tohle je všechno propojení přes nějaké C++ lepidlo. A co je k tomu ještě přilepený, tak je Inspector, to je ten backend, to je ta součást, která jednak tady poslouchá, většinou na portu 9.2.2.2, na příchozí websocketové spojení, a pak to přijímá nějaké požadavky z toho frontendu a umí to překládat na věci, které je potřeba dělat tady v tom backendu. Ať už to je práce s tím domem, anebo příkazy pro debugger V8. A tím, že to je websocket, tak tam fungují i real-time věci typu právě zastavu jsem se na breakpointu. Takže pak tady přes nějaké události se do inspektoru dostane informace a teď ten JavaScript přesně teď se zastavil na breakpointu a přes websocket tam okamžitě tě přijde už notifikace ve serveru, stojíme na breakpointu. Takže je to takový šikovnost. Tak, já vám to ukážu naživo, dostane se k tomu debugování debugeru nebo zkoumání od inspektoru z inspektoru. Pojďme na to. Abychom začali, tak je dobrý mít stejnou verzi toho frontendu, jak máte ten backend. A taková ta běžná verze Chrome, která bude si na něho nainstalováno, je relativně pozadu. Co je lepší, je stáhnout si takzvaný canary build, a to je něco jako noční build. Není to úplně každou noc udělaná nová verze, ale je to tomu hodně blízko. Dá se to stáhnout normálně z webu, a když si to nainstalujete, tak to nainstaluje side by side, takže můžete mít paralelně stabilní verzi Chrome, můžete mít k tomu vedle tu Canary verzi, ona se každá aktualizuje samostatně, bude to výborně. Má to takovou žlutou ikonu, abyste to poznali. My to pustíme, tak tady někde About, číslo verze. To číslo verze se skládá z několika komponent, důležité je na třetí, ale oni to co moci zaktualizovali, tak to je špatný. Takže se mu to tak bylo 1717, takže tam 1720. Tak snad to bude fungovat. A teď je důležité, abyste měli stejnou verzi, nebo bylo by to dobré, abyste měli stejnou verzi toho frontendu, jako to, co vám běží tady v tom Canary Build, do těch 1720. No. Já mám 1717, uvidíme, co to udělá. Ty změny nejsou většinou až tak výrazné, ale nevím, co tam změní. A k tomu ještě řeknu jednu věc. A když byste si četli oficiální návod, jak tohle celý zprovozit, tak vám řeknu, no, vezměte si všechny zdrojáky celého Blinku, od nás z Gitu, a protože to jsou 2 giga, tak to radši netahajte přes Git, ale stáhněte si to jako tarball, ale pořád jsou to 2 giga. Naštěstí, oni předtím používali SVNku a pořád funguje SVN přístup k tomu repozitáři. Takže když vidíte magické URL, když to znáte, tak si můžete stáhnout jenom tu branch, a dokonce z té branche jenom ten adresář, který vás zajímá. Všechno díky SVNce. Takže takhle vypadá si to URL, je potřeba tam přidat číslo branche, a pak už jenom uděláte SVN checkout. Tenhle skript najdete na GitHubu, na konci přednášky bude odkaz, jak to najít. Když si tyhle DevTools stáhnete, tak oni obsahují jedné nějaké JSONy, tak jak tam vidět, pak v adresáři frontend je spousta souborů, a teď jak si se budu ptát, je to implementovaný, takže je tam spousta JavaScriptu, spousta, pak nějaké CSS. Tak. Když máte tohle připravený, tak si můžeme pustit dál do práce. Potřebujeme spustit dvě věci. První je spustit si HTTP server, který nám bude servírovat ten frontend, aby to běželo jako webová stránka, aby to nebylo z lokalu, nebo ze souborového systému. Tak. Nejjednodušší způsob, jak tohle udělat si statický webový server, je použít Python a jeho moc usimplejší typy server, který prostě servíruje všechno na disku tam, kde běží. Druhá část je pustit si ten Canary Build prohlížeče. A potřebujeme dát nějaké speciální parametry na příkladový řádce. Ten první remote debugging port říká, na kterém portu bude poslouchat na websocketové spojení z frontendu. Ten druhý pak říká, na kterém URL je vystavený ten frontend, aby ho mohl otevřít. To si říkáme pak, proč to tak je. A to ostatní jsou spíš detaily. Já jsem si ten typ ještě upravil, aby mě zrovna otevřel tu stránku, kterou budeme debugovat. Ale jo, tak to bylo lepší.
A teď si otevřu ten frontend. Ten frontend můžu otevřít v libovolný verzi Chromu, protože to nějak není závislý na konkrétní verzi Chromu, tak je třeba tady. Připojím se na port 922, tady je taková trošku magie. A tom portu 922 se mi vylistují všechny okna, které mám otevřené v tom druhém prohlížeči. Když tady si otevřu něco, co nebude fungovat, protože nejsem na síti, ale vidím, že jsou tam dvě stránky. Jo. Teď si to vyberu ten můj index HTML. Tady se mi načte pěkně developer tools v samostatném okně. A ono pěkně funguje právě přes ten WebSocket, vidíte, že to je hodně svižné. Když tady chodím po těch jednotlivých elementech, tak se pěkně zvýrazňuje v druhém oknu. No a teď přijde ta magie, když my si můžeme tyho developer tools tady vidět tady. A můžeme otevřít developer tools a podívat se přes developer tools, co takové developer tools dělají. Neskoušel jsem udělat třetí level, ale můžeme udělat jenom třetí. Když se podíváme na síťové spojení, tady se to tady najdu. Zajímavá věc, normálně když uděláte refresh stránky přes takový ten command R, tak vám to načte tu stránku. A když máte otevřený developer tools, tak vám to nenačte znovu tu stránku developer tools, ale načte vám to znovu tu stránku, kterou inspektujete. Je to takové čistá magie. A každopádně tady někde, jestli ho najdu, je ten WebSocket. On je schovaný mezi tím JavaScriptem, že se tam načítá různě dynamicky, tady je WebSocket. Takže přes DevTools Pacing otevře WebSocket tvoje spojení a pak komunikuje se serverem. A co jsem chtěl ukázat, to jsem zase zapomněl vypnout od soboty. Ale když se tu podíváme na... To necháme běžet. Ale když se podíváme sem... Podíváme DevTools frontend. Tam jsou ty JavaScriptové soubory, jeden z nich je Inspector Backend JS. To je taková základní implementace komunikace z frontendu na backend. A je tam několik zajímavých konfiguračních přepínačů. Oni jsou všechny false tady, když si dostanete ze zvenky. A když zapnete Dump Inspector Protocol Messages, tak se začnou být věci. Tak, teď se zkusíme načít znovu. Fungovalo to? Nezafungovalo. Tady, když si všimnete, tak je tady nějaké unikátní ID, takže pokud takhle restartujete ten prohlížeč, tak je lepší otevřít znovu 9222 a vybrat tu stránku. No. Tak. Když se podíváte do konzole, je to teda ta konzole toho developer tools, které zkoumají developer tools, jo, je to ta hlavní konzole, tak tady máte kompletní výpis celého toho protokolu, všech těch zpráv, které tady si ten frontend a backend, které si vyměnil. Takže celá ta session začíná tím, že frontend se zeptá backendu, umíš dělat screencasty, je to požadavek z ID 1, pak mu tam ještě vystřelí několik dalších požadavků a synchronně nečeká na odpovědi. No a backend později odpovídá, jo, tak požadavek s číslem 1 je výsledek ne, neumí dělat screencasty, pak se tady dělou další věci, třeba se povolí nějaké debugování ty sítě, page, to jsou různé části, k ním se dostanu. Tak to asi stačí. Takže, a pokud byste někdy právě chtěli to nějakým způsobem rozšiřovat nebo zkoumat, co se tam děje, tak tohle je velmi užitečný způsob, jak zjistit, co přesně tam lítá, případně jakým způsobem to je potřeba implementovat do inspektoru, aby ten dotaz a odpověď vypadal stejně, jako když to běží z klasických developer tools. A ještě bych tady upozornil teda jednu, když si všimnete, tak tady je normálně property method a vypadá to jako volání metody nějakého objektu, přístup, oni taky v Google hodně lidi tady dělají všechny v Javě, je to někdy poznatý na tom kódu. A tak, jak je to rozdělené, teda ty developer tools, tak je to rozdělené do oblasti, které říkají agents, agenti, a každý z agentů spravuje nějakou část toho prohlížeče. Takže máme tam třeba page, agent, který řeší tu stránku, jaké jsou tam našené soubory a tak dále. Je tam třeba runtime a debugger, který řeší JavaScriptovou část. Je tam konzole, přes kterou se dá logovat do konzole, pak je tam DOM, CSS. V podstatě všechno to, co vidíte v GUI, má nějakého svého agenta na tom backendu a později je tam spousta dalších, tak je 23. A většina z nich je dokumentovaný tady takhle malé údola. Tady vám asi nevím, už tradičně. A připravil jsem si pro vás malé demo, jak ten protokol může vypadat. Malé demo bych chtěl otevřít stránku.
tohle je kešované. Nevadí. A existuje dokumentace toho protokolu. Tam uvidíte, jak vypadá ten dotaz, jak vypadá odpověď. A většina z těch properties toho dotazu je i zdokumentovaný, takže tam máte nějaké malé vysvětlení, co to asi znamená. Bohužel ta dokumentace není úplná. Pak druhá možnost hledat dokumentaci je protokol JSON. A to je, když se podíváte, je to v tom DevTools slomeno protokol JSON, takže jste si stáhli ty zdrojávky. A ten protokol JSON obsahuje kompletní definici toho celého protokolu, všech těch zpráv, které tam vyměnil. Když se to najde na runtime, tak to je runtime agent, je tady nějaký popis, co to vlastně dělá, jsou tady všechny metody a najdu evaluate. A tady vidíte seznam všech parametrů, takže tady je to nějaký parametr expression typu string, je tam nějaký object group a tak dále. A pak jako výsledek dostanete objekt od dvou properties, example a loss strong. Ještě to můžu ukázat, jak to vlastně vypadá. I tady. A nebo tady to bude lepší. Jo, jasně, tady mám tu konzolu, tady mi pořád běží developer tools, takže jak jsem ukazoval ten throw, tak tady vidíte, že se dá volá, tady to vypadá až moc, protože to dělá autocompletion, takže proto, aby se chci připojit na síť. Jo, super. Ale teď jsem nešla v program. Platí, že bylo všechny na svět. Už? Ještě ne? Dobře si to. Ale já. Jo, to je, ale to místo mi nedošlo. Tak tady můžete, že zatlačí na příkladem runtime evaluate, je tady pak script pass, protože ten náš script, který jsem rekomendace napásoval do toho JavaScriptového engineu, pak je tady výsledek, já pak ukážu detailně, jak to vypadá. Zpíta byste měli představu, co se tam děje. Tady dokumentace protokolu, vidíme to. To startuje internet, vidíte? Ale jestli ho startuje. To je jo, už to je. Takže tady je ten runtime evaluate. A ten popis vypadá podobně, tady je v tom protokol JSON. Nicméně, pojďme teď udělat live demo a používám na to takže to je to modul, který je napsaný z Google, ten modul slouží pro Node.js aplikace a umožní vám komunikovat s vaším blinkem právě s pomocí Node.js, napíšete ty příkazy stejně jako vy jste, jako to, co tu děláte v tom protokolu a navíc to poskytuje REPL, což je takový ten interaktivní, taková ta interaktivní příkazová řádka, kde můžete ty příkazy pouštět sami, tak dáme Node.js tu aplikaci, ale to skončí s chybou a na to teď pozor, protože tak, jak fungují ty developerů nebo ten debugger, tak můžete mít vždycky jenom jednoho klienta připojeného k tomu procesu. A protože mě už tady běží jeden klient tady v tom okně, tak to nedopadlo dobře, že jo? Tak mi to odmítlo to spojení, navřu to, připojím se znovu a už jsem tam. Tak, pojďme udělat teda runtime evaluate, tady dodám ten příklad, podobně jako to, co jsme viděli v tom protokol dumpu. Funguje to asynchronně, takže vždycky poslední parametr je callback, který se má zavolat. Výsledek té funkce je undefined, on to nevrací nic, ale po několik desítek milisekund později mi to vrátí odpověď ze serveru, která říká, výsledkem tohoto výrazu byla chyba, došlo vyhození výjimky, to je tohle post from true. A ta chyba byla typu objekt, má nějaké ID, má typ ty chyby do error a je tam nějaký popis, to je vlastně potom ta tu string. Teď se pojďme podívat, co vlastně ta chyba v sobě má na další vlastnosti. Můžeme na to použít call function on, tam tam došel call function on, která dostane jako první parametr objekt, který se vlastně dosadí za disk v tom našem volání.
tady vložíme ID objektu, který jsme dostali zpátky, článka, a pak dáme deklaraci funkci, kterou chceme volat. Já jsem si tady vzal jednoduchou funkci this.stack, která vlastně vrátí hodnotu property stack na tom aktuálním objektu, který nám postačí neoslička na základě toho ID, které jsme tam poslali. A výsledek vypíšeme. Rozumíme se, že nedošlo k vyhození výjimky tentokrát, ta property tam existuje, je typu string a její hodnota je, a tady vidíme stack. A tady je zajímavá věc, protože když člověk vykoná takovýhle kousek skriptu, tak by očekával, že v tom stacku uvidí jenom ten skript, že? Ale místo toho tady jsou tři další funkce, všechny jsou v objektu injected script. A to je teď taková věc nepříjemná pro vývojaře Node Inspectoru. Je ty developer tools, oni nepoužívají přímo ty nástroje, které poskytuje V8 pro debugování. On totiž to ty nástroje neumožňují to všechno, co by chtěli udělat. Takže to, co oni udělají, když se připojíte k tomu ty stránce, nebo k tomu debugovat ty stránce, tak oni tam vloží svůj skript, ty první věc, kterou udělají, na to si strčí kus JavaScriptu a pak polovinu věcí, které se v té stránce dějí, pak vyjdou přes tenhle skript. Takže když chceme vykonat nějaký výraz, tak oni zavolají injectedScript.evaluate a ten pak vnitřně udělá všechny ty věci, které je potřeba, a ten výsledek si někam uloží. A tohle je právě ta věc, proč to celé vzniklo. Abychom mohli ten objekt dál zkoumat, poté co jsme ho vykonali, tak musí být někde uložený, někde nakešovaný, aby ho garbage collector nesmazal. A funguje na to koncept, kterému říkají mirror cache, to je jako, že zrcadlová cache, kde se to uloží pod tím IDčkem. Tak jak to funguje v té V8, tak ta cache se udržuje do té doby, dokud ten proces nebo ten program stojí zastavený na tom vašem breakpointu. A jak mu uděláte krok dál nebo pustíte ten proces, tak se ta cache smaže. On to funguje docela dobře pro takové ty běžné případy, když to debugujete, ale funguje to dobře v tomhle případě, protože to jsme mi teď udělali. My jsme nechali tu stránku běžet, vykonali jsme ten příkaz, a protože ta stránka dál běží, tak ten výsledek by se okamžitě zahodil. A když bychom pak za chvilku později se snažili zjistit, jaké byly vlastnosti toho výsledku, tak už tam ten výsledek není, protože se smazal z té cache. A tohle je jedna z věcí, kterou vyřešili právě tím, že tam vloží ten svůj kousek skriptu, který pak implementuje tu cache jiným způsobem. A myslím si, že jeden z důvodů, proč to takhle vzniklo, proč neupravili tu V8, ale vkládají tam vlastně skript, je ten, že předtím to nebyla jenom V8, to tam taky ten Apple JavaScript Interpreter, takže pokud by takovouhle věc chtěli udělat ponovu a neudělali by to přes vložený skript, tak by museli implementovat nejdřív do V8, pak do Apple, pak počkat, až to všichni budou mít hotový a pak teprve to můžou vystavit v tom GUIčku. Když to takhle si to udělali sami v tom GUIčku a nemusí čekat na nikoho. A ten, kdo komuje zákon, ale on to možná připomene. A důležitá věc, když jsme skončili pracovat s tím objektem, který se nám vrátil s Evaluate Expression, tak je potřeba uvolnit. A to je právě to, jak funguje ta cache, že se ty objekty uvolnil manuálně. A jeden ze způsobů je uvolnit ho přes Object ID, který jsme tam postavili. Ta odpověď je prázdná, není tam nic zajímavého. To je celá debugovací session, kterou se nám to ukládá. Máte k tomu nějaké dotazy k tomu protokolu, nebo jak tohle funguje? Okay. A teď taková poslední věc k těm developer tools. Remote debug je mladá iniciativa, je to možná 2 týdny staré. A pár lidí si řeklo, tak když máme takovýhle debugovací protokol, tak proč nemůžeme použít ty samé developer tools pro debugování všech prohlížečů? Proč když řeším stránku v Chromu, tak musím používat Chrome Developer Tools. Když debuguju v IE7, tak musím používat IE7-čkové Developer Tools. Když to řeším v WebKitu, tak musím používat WebKit Developer Tools, ve Firefoxu, Firebug a tak dále. Co kdybychom měli jeden protokol, který by uměl jenom všechny prohlížeče, a třeba i Node.js nebo kdokoliv další? A co kdyby tímhle protokolem uměli mluvit všechny ty Developer Tools, které jsou v těch prohlížečech? Pak bych se mohl připojit z Chromu, z těch Developer Tools, do WebKitu, mohl bych se připojit do Mozilla, do Firefoxu a všechno bych mohl debugovat z toho jednoho nástroje, který jsem zvyklý, s kterým se mi dobře pracuje. Tak to je ta myšlenka. Řekli si, že výjdou z protokolu Developer Tools, protože je to jediný asi dokumentovaný, tak vypadá. Takže to bych chtěli vzít jako základ a pak postupem času to nějak vyvinou nějaký standard, který bude přijatelný pro všechny a který by časem mohl být implementován ve všech prohlížečech.
Tak, remote debug, snad potom ještě uslyšíte. Výborně, teď se pojďme podívat, jak tohle všechno funguje v Node Inspector. Node Inspector vypadá podobně jak Developer Tools, tady jenom to připomenutí, jak vypadaly Developer Tools. Node Inspector je podobný a má doplnit. Když vznikal Node.js projekt a řešilo se, že jak to debugovat, tak někoho napadlo, Node.js běží na 2.8, Chrome běží na 2.8, tak co bychom vzali ty Developer Tools z Chromu a spojili to s tou 2.8, vidíte to sami. A on to šlo, povedlo se jim to takhle zprovoznit a funguje to docela dobře. A uvnitř teda ten Node Inspector má dvě části. Jedna část je ta webový server, který se připojí na portu 8.0.8.0. Ten webový server, kromě toho websocketového spojení, které je podobné jako to, které je tady v developer tools, tak tady máme taky nějaké websocketové spojení s frontendem. A navíc ještě funguje jako klasický HTTP server, který, když se k němu připojíte, tak vám tam pošle zdrojáky toho frontendu. A funguje to tím způsobem, že ten Node Inspector má v sobě snapshot, kopii aktuální, nebo má v sobě kopii, zamrazenou kopii všech těch frontendových zdrojáků právě proto, aby byla jistota, že ten frontend má stejnou verzi, jako má backend. Protože jsou i jiné projekty, jak debugovat Node.js, které počítají s tím, že se připojíte z vašich developer tools, které máte v vašem prohlížeči, tomu backendu. Když se tam nepotkají verze, tak to pak možná nemusí dobře fungovat. Nemám s tím zkušenost, ale je to alternativní přístup, Node Inspector používá, nebo Node Inspector jde na jistotu a má tam prostě konkrétní verzi těch developer tools. Další výhodou je taky ta, že Node Inspector může mít novější verzi developer tools, než má většina lidí ve své stabilní verzi Chromu. Protože stabilní verze Chromu bývá pozadu o pár týdnů oproti tomu Canary Buildu. Tak. Kromě web serveru je tam pak zase nějaký, aby se říct, bridge. A tady je dost velký rozdíl oproti těm developer tools. Takže když se podíváte na developer tools, tak oni žijou v tom samém procesu, že to je všechno jedna aplikace, která tam má jak ten Blink, tak tu V8, tak ten Inspector a všechno to spolu může komunikovat přímo přes C++ volání, takže to má k dispozici celé API toho prohlížeče. Kdežto v Node.js naše jediné spojení s tou debugovanou aplikací je připojení přes V8 debugger protokol, který je hodně omezený, takže ne všechno, co jde udělat developer tools, se dá jednoduše udělat přes tenhle úzký kanál. A uvnitř té aplikace pak je kromě ty V8 je pak Node.js Core a ono to funguje podobně jako v prohlížeči. Prohlížeč to máte webkit a k tomu V8 a spolu je to spojený a stejně tak je to v Node.js. Je tam V8, která řeší běh JavaScriptu a pak je tam nějaká abstrakce nad platformou, která vám poskytuje práci se souborama, se sítí a tak dále. A je to celý zlepený spolu, aby to vypadalo, aby to fungovalo jako jedna aplikace. Tak. Takže tohle je Node Inspector. A jinak to funguje uvnitř hodně podobně jako developer tools. Děláme se jednoduchý HTTP server. Porušili debugování. Když teď já můžu pustit ten Node Inspector tak, aby mi začal vypisovat debugovací hlášky. Si vzpomenu. Node Inspector. Protokol. Tímhle zapnu debugování všech hodů, které začínají na Node Inspector, protokol. Pustíme Node Inspector. On zatím nic nedělá. Ale v okamžiku, když se k němu připojíme, tady začnou vítat různé zprávy. A on to vypadá podobně, jak jsme to viděli předtím na tom webu. Akorát je malinko jiné pořadí dotazů, ale opět se tady řeší nějaké dotazy, to všechno ten backend umí, pak se tady zapne stránka, network, page, debugger a tak dále, všechno to běží podobně jako jak to bylo v těch plus. Končíme ale pak implementaci. Když bychom si zkusili, já to tady zase ukážu, co se stane, když si v konzole pustíme srovnímu error, ups. Zatím to vypadá stejně. Pokud my to rozbalíme, tak to skončí chybovat, to je právě proto, jak jsem zmiňoval. Developer tools mají vlastní implementaci cache, takže to přežije, i když ten debugovací proces běží, Node Inspector to nemá, takže to skončí chybou. Já vám právě ukážu, co se tam děje. Takže z frontendu nám přijde dotaz, runtime evaluuje, je to podobný jako to, co jste viděli z toho live demo před chvíli, ale na rozdíl od toho live demo je tady víc přepínačů, víc parametrů v tom dotazu.
A jeden z nich zajímavý je třeba object group, protože jsou dva způsoby, jak uvolňovat ty objekty. Jeden způsob je přesně přes ty IDčka, druhý způsob je přes nějaké grupy. Takže vy prostě pošlete několik dotazů se stejným group ID nebo dáme ty grupy a pak až jste s tím hotový, tak jenom řeknete, zahrujte všechno, co je spojené s touhle grupou. A teď to přijde to zajímavé, Load Inspector nemá přímo spojení k tomu injektovanému scriptu nebo tomu prohlížeči, takže musí vzít dotaz od DevTools, přeložit to do jazyka, kterému rozumí V8, ten protokol se jmenuje VA Debugger Protocol, on je trošku jednodušší, takže tady akorát říkám, že příkaz je evaluate a je tady argument to, co chceme vyhodnotit a překlínač global true je důležitý v tom, že nám říká, aby se ten výraz vyhodnotil v globálním kontextu. Nechceme ho vyhodnotit v kontextu té funkce, kde to je právě nastavené, ale ani to ani není nikdy zastavené, takže musíme to vyhodnotit globálně. Od V8 nám přijde odpověď a tady je kámen úrazu, protože V8 nám řekne, no jo, ono to nedopadlo, tady je popis chyby, RFU, to je tak všechno. Takže já tady nemám žádnou informaci o nějakém objektu, ty výjimky, abych tím mohl dál pracovat. Takže no, inspektor, co udělá, je, že vyplní Object ID Error, prostě udělá to nejlepší, co může, a pošle na zpátek odpověď. Jinak ta odpověď vypadá téměř stejně, jako kdyby to přišlo z linku pro srovnání, můžete se tady podívat, takže to bylo právě jenom tím Object ID. To je všechno, inspektor. Máte nějaký dotaz? Tady kliček a nikdo se neptá. Dobře. A ještě jsem si připravil pro vás malý bonus. Developer Tools to není jen nástroj, který dostanete od Google a už si nejde nic dál dělat. Tady se poměrně dobře rozšířovat přes Google Extension. A tady bych vám chtěl ukázat, jak se taková extension dá napsat. Nebudu tady kodovat naživo. Ale možná bych mohli ukázat, jak to vypadá. A začneme. A to je, že pojedu si trojáky. Začneme tím, že vytvoříme soubor manifest.json, který popisuje to rozšíření, kromě těch věcí jako jméno, verze a tak dále. Je tady důležitá věc DevTools Page. Jsou i několik typů rozšíření pro ten Chrome. Jedno rozšíření je něco, co vám přidá nějaký element, třeba tlačítko do toho prohlížeče. Jako příklad mám tady třeba bitly extension, která umí zkracovat URL. A nebo můžeme dělat extension přímo pro ty developer tools. Aby to byla extension pro developer tools, tak musí obsahovat tady klíč DevTools Page a odkaz na HTML stránku, což bude taková hlavní stránka, která se spustí. Teď ta stránka obsahuje JavaScript, který se spustí při startu. Důležitá věc, oni mají developer tools a Chrome poměrně přísně nastavené cross-origin scripting něco, je to taková ta hlavička, která vám říká, odkud se můžou spouštět scripty v stránce. A je to nastavené tak, že je zakázané pouštět inline skripty. Takže nemůžeme ten skript rozepsat tady, musíme ho referencovat externího souboru vždycky. V tom externím souboru zavoláme API vystavené developer tools a jedno z těch metod, které se dá zavolat, je vytvoření nového panelu. Takže uděláme panel defest, dáme jeho ikonu a se nezobrazuje, protože máme takové collapse UI, ale pokud bychom si dali zobrazit větší, tak se tam ukáže. Je tady HTML stránka, která se zobrazí už uvnitř toho panelu a případně callback, který se zavolá, až to zobrazí. Takovou extension si můžeme načíst jednoduše i přímo ze souboru, nemusíme to publikovat do nějakého toho jejich App Store. Důležité je zapnout si tady developer mode. Když to zapnete, tak můžete načíst extension přímo z disku. Pak vám tady takhle pěkně zobrazí. A je to. Když si otevřeme developer tools, tady zobrazí nová záložka defest. A uvnitř je HTML stránka, to si ukážeme, jak to vypadá. Ta stránka je panel HTML. A to je úplně klasická HTML, tak jak jste zvyklí s ním dělat na webu. Takže máme tady nějaký style sheet, to není toho moc. Tady trošku stylování, pak máme tady několik nadpisů, několik paragrafů. A co je důležitý, je ten JavaScriptový zdroj, který to celé animuje. Co dělá tohle rozšíření? To rozšíření se podívá, na který stránce jste, tady vám zobrazí URL ty stránky, pak vám řekne, jestli používáte jQuery a pokud ano, tak jako verzi. Jestli to je example.com, a to jsem udělal špatně, a když se přepne na example.com, tak vám to řekne, že to nepoužívá jQuery. To spíš jenom taková pro demonstraci. Jak to funguje? Na začátku se pověsíme na událost on navigated, která se vyvolá pokaždé, když uživatel přejde z jedné stránky na druhou.
těch událostí je tam víc. Jedna z nich je třeba taková pokaždé, když se načte cokoliv ve sítě. Takže je tam třeba Xtenga, která vám sleduje všechny requesty, jak vám tam vítá a dají se pak na tím dělat třeba nějaké analytiky nebo nějaký profil, abyste viděli, a třeba jak dlouho trvá. A my si teda přidáme nějaký handler, update info for URL. A pak druhou věc, kterou uděláme, tahle událost jsem nevyvolal tehdy, když takhle otevřete ty developer tools. Takže abychom nemuseli tu stránku znovu načít, když se znovu ta stránka načte, tak tady se to taky obnoví, tak si zjistíme aktuální URL ty naší stránky a znovu zavoláme tu samou funkci, která aktualizuje to info. A tady už je pak to, ta zajímavá věc, jak to vlastně implementování uvnitř. Další z věcí, které nám developer tools poskytují, je možnost vykonat libovolný kousek JavaScriptu v kontextu stránky. Jmenuje se to inspectivewindow.eval, postačíme tomu kousek JavaScriptu, například windowLocationHeref, to je adresa té stobratelné stránky, na zpátek dostaneme výsledek a příznak, jestli došlo chybě nebo ne. A podobným způsobem lze zavolat jQuery.fn.jQuery a to je číslo webem jQuery. Pokud tam jQuery nainstalováno není, tak tohle skončí s výjimkou, protože jQuery není definovaný a voláme property na definované objektu. A to odchytíme pak právě před ten příznak, že došlo k výjimce. No a pak poslední věc, která v tom pluginu je, že nastavujeme hodnoty elementů. Tady nemáme k dispozici jQuery, ani Bluetooth, ani Angular, ani z těch nových věcí. Na druhou stranu ten DOM model, který tam je relativně nový, takže to už umí třeba právě Query Selector, tam se dá postačit. Typu a výstupe CSS Selector, ale je to hodně podobný tomu, co na té jQuery, takže se s tím pracuje docela příjemně. A ještě drobné upozornění, když se podíváte na dokumentaci té funkce inspectivewindow.eval, tak se to nedoporučuje moc používat, protože on to pustí, tím, že to pustí v kontextu té stránky, tak když ten skript napíšete špatně a pak dál pracujete s výsledkem, který se vám z té stránky vrátí, třeba protože tam taháte nějaký JSON, a útočník vám to dokáže jak zmodifikovat, tak pak se může stát, že útočník ze stránky, prostě z nějaké stránky, vykoná svůj JavaScript s oprávněním té vaší extensiony. Když si takhle přepošlete kousek kódu, že jo. Takže je to nebezpečný, ale mají na to nějaký jiný příkaz, který funguje bezpečně. Stále jsem to neskoumal, jenom je dobrý o tom vědět, kdybyste někdy chtěli dělat takovéhle věci, tak pozor na to. Máme k tomu nějaký dotaz? Já určitě, mě by zajímalo, jak je to API bohatý pro tyhle extensiony, třeba ty standardní panely, co jsou v tom vlastně standardu šedivý. No, to API je takový chudý, řekl. Je to taky jako třeba, jak jsem ukazoval ten protokol a všechny ty agenty, tak tam toho nic není. Takže nemůžeš se přímo připojit k tomu, respektive je nějaký způsob, jak se připojit k tomu debugeru nebo k tomu takovému backendu, jenomže to bude nové spojení. Takže to nebude fungovat z developer tools, protože můžeme mít jenom jedno spojení. Když to běží jako developer tools extenze, tak to má přístup jenom k omezenému API. Ale můžeš si udělat novou extenzionu a myslím, že i taková nějaká existuje, která právě pustí profiler a ono to vykládalo Robin Pokorný, že jak bych to ukázal. Tady ten profiler, který je tady, zkusím tak chvíli spustit, teď se nám nic neděje, ale on ty samply dělá asi méně často, takže ty výsledky vám pomůžou zjistit, kde je ten problém přibližně, ale pak, aby se to byli schopni opravit nebo zjistit víc podrobnosti, tak už to nestačí. A na to je tady nějaké jiné rozšíření do Chromu, který se připojí k tomu prohlížeči opět přes ten protokol, ale ne skrze DevTools a dělá to podstatně přesněji, to samplování. Takže pak nám to pomůže lépe najít ten problém. Takže dá se napsat extension k Chromu, mám pocit, že Chrome jako takový dokonce přímo vystavuje to API, to rozhraní, tady můžete volat všechny tyhle agenty, ale pokud píšete developer tools extension, tak to tam není. Já zkusím se podívat. Jestli najdu to. Já jdu dokumentaci ten developer tools. A to bylo asi na dlouho. Co vám spíš ukážu, v podstatě máte k dispozici přístup k těm událostem, když se načítají nové věci ze sítě, můžete přímo vykonávat skript na stránce a tím to tak nějak končí. Mohl říct, tam toho není. Ale zase tím, že můžete vykonat libovolný skript ve stránce, alebo nad tím dokument object modelem, tak je to poměrně silný nástroj, který se za toho udělat hodně. A už existuje několik různých extension, které
Ty vám chtěl ukázat, jestli tady najdu. Jednak kdybyste chtěli vyvíjet svůj vlastní extension, tak je taková celá knihovna různých ukázek. To není správný odkaz. Tak je knihovna různých ukázek, odtud jsem právě dali ten můj jQuery sample. Tady tam třeba, no, podívejte se na to, je tam toho spousta. Ale pak existují taky pluginy, pokud, které vám pomůžou, pokud pracujete třeba s Angularem nebo s CoffeeScriptem, nebo pokud používáte Grunt, tak jsou na to právě extension, které se vám připojí jako další panel do vašeho developertu, tady vidíte CoffeeScript, když je to aspoň trochu vidět, ale tam udělá nějakou teda konzole, ukáže vám ty nějaký lepé. Je tady toho spousta, tady třeba ten Grunt DevTools by měl umožnit vám vlastně ukázat, co všechno se v tom Grunt makefile děje, jakým způsobem to probíhá, případně co se vykoná, co se nevykoná a tak dále. Je takové. To je všechno. To se neztratil? Tak to je špatný. OK. Slidy najdete na ty adrese, která je tam uvedena. Je to trošku jiná verze, je to ta, kterou jsem přednášel na DevFestu v sobotu. A na GitHub najdete odkazy jednak na všechny ty demo, které tady probíhaly. A taky jsou tam pak, je tam právě návod, jak si zprovoznit tu vývojovou verzi developer tool, bez toho, aby se museli tahat lidi a dobré nějakou. Ještě nějaký další dotaz? Můžu ještě jenom zpátky začát, jak byl ten Node DevTool, v podstatě jak jsi upravil zdroje a uložil přímo na server, jakoby, nebo říkal, že to nějak jde. Je potřeba potom zase jakoby znovu nastartovat tu aplikaci, nebo se to proběhne? Ne, to se dělá právě naživo v té běži. Tam jsou dvě věci. Jednak se ti to změní naživo v té aplikaci, a pokud jsi zapnul ten správný předpínek, tak si to taky uloží v kopii na disk. Aby se to právě nestratilo po restartu. Jo, a když bys byl na tom uprostřed nějakého debugu, prostě nějaká funkce, upravil si to, uložil, tak to hnedka začne jakoby ten debug pokračovat z nového kódu. Nebo jak bys? Co většinou ta V8 nebo Valve nebo Chrome udělá, když uloží změny, že on to není schopen udělat úplně 100% čistě za běhu, safe, ale skočí na začátek funkce a pak můžeš pokračovat dál. Být připravený na to. Pokud vaše funkce má hodně side efektu, tak se možná vykáme dvakrát pokusit. Není teklo na život. A ještě bych ukázal teda u té příležitosti jednu věc. Nevím, jak je to v stabilní verzi Chromu, ale v Canary Buildu. Ještě trochu jinak to uděláme. Uděláme se na zdrojáky toho našeho Node Inspectoru. To je všechno špatný. Ta pointa je v tom, když se podíváte do Developer Tools, tak tady mají takové důležité tlačítko, tohle kolečko. V starších verzích je tady někde vpravo dole. Možná když se přepnete. No, no tady nahoře. A v tom kolečku si můžete nastavit různé nastavení. A jedna z věcí, které to umí v větší developer tools, je, že si můžete nastavit právě mapování mezi tím, co vám běží třeba i na serveru webovém, a to tím, co máte u sebe na disku. Takže si můžete říct. A vy si můžete přidat nějakou část vašeho disku do seznamu adresářů, kde může developer tools editovat soubory. Vidíte, že Chrome se mě ptá, že na povolení přístupu pro DevTools do adresáře tenhle page, co teď povolím, tak on si ho přidá do seznamu. A já tady můžu říct, tenhle adresář vlastně žije na serveru na tomhle URL.
tady když bych si dal, tohle tady nebude fungovat správně, jo, ale kdybych si tam dal takhle 3000 třeba, a měl bych tam nějakou aplikaci, kterou vyvím a debuguji, jo, a tady bych dal třeba lomeno, no. Tady je safe, myslím, že ti to zafunguje. Vlastně si nepřipravil jako demo, to jsem mluvil, že to je takový zmatečný, jo. Tady má mapování, které říká, všechny stránky, které jsou na adrese lokalnost 3000 a začínají lomeno, vlastně ve skutečnosti žijí v adresáři 0.1.html page. A já když pak tu stránku budu editovat, tady třeba přes ty skripty, teď to nemám snad natažený z toho správného URL, ale ta myšlenka je taková, že já si to tady můžu upravit. Je tady věříčka, že to je modifikované, já vidím save. Teď to právě nefunguje, protože to mapování se nepotkalo. Tak by se to uložilo přímo na disk. Ale já můžu zkusit ještě jednu věc. A všimněte si tady toho podbarvení, to vám říká, pozor, ten soubor sice je uložený do toho vašeho prohlížeče, ale na disku není navrhne. Je to jenom dočasná změna. Zkusíme to, jestli to zafunguje takhle. Je tam ještě nějaká srozumitelná? A jaký další dotaz? Tak jo, tak já vám děkuji za pozornost. Já slovo zase organizátor.